Čau, kobylo šílenci, já jsem Týrena a vítám vás u dnešního videa. I když jsem měl tedy v plánu točit jiné video. Dnešní video bude o demonstraci v Praze, která se konala 18. října 2020. Týden před touhle demonstraci na svém Facebooku dala Jana Peterková post, kde chtěla revoluci a boj. A ten také dostala a záhy zbaběhle z bojiště utekla. A nebo jak si vlastně Janička tu správnou revoluci představuje? Jenom přece žádná revoluce se bez pořádné bitvy neobejde. A tu také dostala. Tak proč se jí tedy nelíbí? Dostala jen to, čemu přece burcovala. Tak samotná demonstrace proběhla bez problémů. A sami organizátoři své návštěvníky upozorňovali na to, aby striktně dodržovali daná pravidla. A i přesto nakonec celou demonstraci magistrát hlavního města Prahy kvůli nedodržení pravidel a nařízení zrušila. Tak vlastně nevidím vůbec žádný problém, proč by měla demonstrace dopadnout nějak zle. Na to, aby to tam vypadalo jako při sametové revoluci. Jo, vlastně už vím. Ono tam vlastně přijelo několik stovek fanoušků fotbalových klubů, kteří tentokrát nestáli proti sobě, ale spojili své síly a zaútočili na policisty, kteří museli dokonce použít slzný plyn a vodní děla. I když tedy někteří tvrdí, že to byli policejní provokatéři, kteří měli za úkol vyprovokovat nějakou tu šarvátku. A na to se právě dnes podíváme, protože tam ani nechyběla ta naše hvězda Jana Peterková, která udělala reportáž a to opět celá po svém. Puste děti! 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 Lidi! Puste děti! Puste děti! Puste děti! Sakra lidi, jste snad tupci, od začátku jste viděli, že se do Prahy na tu vaši demonstraci chystají i fanoušci fotbalových klubů a že to nedopadne dobře. Nebo jste si snad skutečně mysleli, že tyto chuligáni skutečně přijedou jen kvůli té vaší demonstraci? Tak naivný snad nikdo z vás nebyl. Já už týden před demonstrací jsem říkal, že tyto chlapi nejedou do Prahy jen kvůli demonstraci, ale kvůli tomu, aby udělali bordel. Když nemůžou udělat bordel na stadionu, tak si to chtěli vynahradit na demonstraci. A tak mi tedy vysvětlete, proč přesto někteří rodiče tu demonstraci vzali vlastně své děti? To byla u mě skutečně zodpovědnost. Vy jste neohrozili jen sebe, ale i ty nejmenší. Máme to všechno. Lidi, viděli jste od začátku, že to byla cílená provokace? Cílená provokace, kterou myslel Hamáček. Hamáček, který tady chtěl poštvat národ proti sobě. Tak tohle vám asi tak trochu hraje do not. Ale možná vám dám jednu radu. Neříkejte nic, co nemáte skutečně podloženo důkazy. Jinak by to mohlo být bráno jako pomluva. Tak jim se ovšem Hamáčka nechce nějak zastávat. Ale nemyslím si, že by to rozhodnul on sám. A nebo snad
na to máte nějaké důkazy? A pokud mi je známo, tak sám Hamáček pátek vyjádřil obavu z toho, že fotbaloví chuligáni tuto demonstraci zneužijí k vyvolání násilí. A kdyby to jen mezi námi nachystal, tak proč by na to vlastně upozorňoval? A navíc organizátor této demonstrace, občanský spolek HON, na svém Facebooku v předstihu uvedl, že to fanouškové berou jako šanci dokázat, že nejsou jen primitivové, co se umí jen vzájemně mlátit a dělat bordel. Tak jinak řečeno se těch chuligánů HON zastal. Přátelé, prosím vás. Poslal nevinný kluky od policie, aby bránili východ pro děti a pro nevinný civilisty, který chtěli ukrojně demonstrovat. Tak za prvé, pokud mi je známo, tak hned na začátku vám policista řekl, proč vás nemůžou pustit a proč se mají demonstraci uchýlit k odchodu pouze jedinou uličkou. Tak si odejít tady odsud. A proč ty lidi nemůžou odejít z toho Staromáku? Proč nemůžu tady odsud odejít? Řekněte mi jediný důvod, proč tady odsud nemůžu odejít. Všichni. Tak mi to vysvětlete, tak mi to vysvětlete. Nekřičte na pána a nechte ho to vysvětlit. Nebuďte agresivní. Nebuďte agresivní, dejte mu právo se vyjádřit. Můžete přestat křičet? Tak nám to vysvětlete. Můžete ho nechat to vysvětlit? Chováte se jak hysterik, pardon. Ale protože už jsem. Můžete mu říct. Můžete prosím toho pána nechat promluvit? Chováte se hystericky, pardon. Ano, byla nahlášená demonstrace. Ano. Ano, na magistrát města Prahy. Ano. Ta demonstrace byla nahlášená tak, aby nebyla zákona. Ano, že ale bohužel, teď je tu takový počet lidí, že už je protiprávní. Ale já chci odejít. Rozumím. A právě proto, že je protiprávní, tak magistrát rozhodl o tom, že ten prostor... Tam nás budete chytat. Tam nás budete takže chytat. Vy nás zatknete všechny? Že ten prostor uzavřeme, aby my sem nechodili další a nepokračovalo protiprávní jednání. Takže my můžeme. Já chci odejít. Ne, protiprávní jednáte ty, pánové. Prosím vás, přestaňte řvát a nechte ho domluvit. Bylo rozhodnuto o tom, že odchodová trasa bude pouze dlouhou ulicí. Ale co si rozhodli, vy nás nezajímá do prdele, my máme svoje práva. Ale máte, my chceme odejít tudy. Prosím vás, klid. Bohužel to nejde. Můžete přestat tady řvát, chováte se jak hysterik. Nechte mluvit ostatní občany. Počkej, my se ptáme pána. Prosím tě, nech toho. Chceme se jenom zeptat, jak to je s turistama. Jo. My tady byli nějaký turisti, ano. Jestli je pustíte ven, ne. Protože jsem chtěli do Prahy a třeba o tom nevěděli. Rozumím. Ale jenom jak to s nimi budete dělat, to nás zajímá. Vysvětlíme jim to, že musí tam tudy dlouhou ulici. Tady mají čistý, tady mají průchod, je tam možnost odejít, musí tam tudy. Takže vlastně je tady východ, bez problémů se dostanou. Jo, bez problémů. Jo, tak pohodě. Jasně, že tady je východ, ale kurně já chci chodit ještě víc. Ale můžete jít dlouhou ulici. To jsem to nepochopil jako od začátku, že se rozčuju s tím, že mi tady ty vole nutěj mě omezovat moji svobodu tím, že já musím jít nějakým východem, který mě určitě, oni mě nutí jít východem, který no, já tak ne... půjdete jinou ulicí a co v tom za problém? No proto je ten problém, jaký? Protože chci tudy. Jako protože proč to kokot musím obcházet, když chci třeba na druhou stranu? Ne, jaký protože? Provokatér. A jen proti z vás, kteří ani netuší, proč se vlastně ta demonstrace stala proti zákonu, jak řekl v tomhle úryvku ten policista. Konání demonstrace je sice dovoleno, ale jen za určitých opatření, a to maximální počet účastníků 500 lidí, rozdělených do skupinek maximálně po 20 lidech, s odstupem mezi skupinkami alespoň 2 metry a ještě s rouškou na ústech a nosu. Což asi uznáte, že v tomhle případě nebylo dodrženo. A hlavně viníci, tudíž toto jsou hlavně organizátoři, kteří by na to měli dohlédnout. A za druhé, asi myslíte například tuto maminku s tou malou holčičkou. Odcházíte, my odcházíme, protože už je to tam, protože už je to tam. Ale vy říkáte, že to je to, co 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 je to, Já jsem
Prosím vás, nechte ty lidi projít, zavolejte veliteli, že tady jsou malí děti a psi. A ty lidi se bojí těch dělovitů. Prostě normálně máte to děti. Nebo můžete se spojit s ředitelem policie. Prostě lidi tady nechtějí chodit. Víte, že lidi taky nechtějí chodit. Tady jsou pár dětí. Jen znovu podotýkám to, že se už minimálně týden vidělo, kdo se do Prahy chystá. A znovu opakuji, že nepřijeli kvůli demonstraci, ale kvůli tomu udělat bordel. Takže to byla nezodpovědnost rodičů, že i přesto vzali na demonstraci své malé děti. A také je zde ta možnost, že kdybyste to nenatáčeli, tak by tu maminku s tou malou holčičkou jen přece pustil. Třeba nechtěl mít pouze problémy s vedením, že někoho i při zákaz pustil i nudy, než jste měli jít. Tak to vás asi nenapadlo, to video zastavit a zkusit se s tou policistou domluvit bez záznamu. Co? A ještě zavřeli kostel. Ale jdeme. Hlavně, že je vaše hlavní starosto, za to pořád natáčíte. Kde zůstala Lenka? My nemáme... Ne, co je? Počkej! A to zase v klidu, jo. Zůstala tam Lenka. Ale musí nás pustit. Tu nás nepustí, to je zavřené. No a co, jsme nás nezabijou? Tady je to zavřený. Jenomže oni mě napadli. Bože. Hruza. Napadli mě ty chuligáni. Nikdy jsem jako neviděl, že by tě milá Janičko napadli. A hlavně, že to celou dobu točíte. Tak se tedy zkusíme podívat z jiného pohledu, zda alespoň zde není vidět to tvoje údajné napadnutí. I když se tedy obávám, že u tebe každé hypnutí loktem je hned napadnutí. Asi víš, kam mířím, že? Tam ne. Jo, točíme. Aleši, dělej. Tady je to zavřené taky. Tu nás nepustí, to je zavřené tady. No a co? Nevím.
No, já tedy osobně stále nevidím to napadnutí. Jen vidím, že někam extra moc spěcháš a diví se tomu i ti tví noví kolegové, co se ti stalo. Že by si to divadlo jen proti své ovečky teprve chystala? No, nevím, jak moc máš čisté svědomí. Kromě tebe to jenom přece nikdo neví. Prosím vás, můžu se k vám schovat do auta? Napadli mě ty chuligáni. Mále mě paraskla ta petarda. Můžu se k vám schovat do auta? Nebo do toho obchodu? Tak mě pusťte do auta! Podívejte, co se tam děje! Oni mě napadli! Pusťte mě! Děkuji. Já tedy nevím jak vám, ale tato hysterická scéna mi přišla dost sehraná. Tak už jen proto, že kdyby šlo někomu o život, tak se kamera vypne a není prioritou to i nadále natáčet, ale zachránit si svůj vlastní život a co nejrychleji utéci. Ale v tomto případě mi to spíše přijde, že chtěli mít co nejlepší záběry. A jaký názor na to máte vy? Klidně mi to napište dolů do komentáru, co si o tom necelé myslíte. Ale každopádně si nemyslím, že by Jana neměla strach. To asi měla, ale zde to hraje tak trochu na city. Takže, přátelé, viděli jste, co se stalo od první chvíle až do poslední. Policie zaterasila vchod lidem, aby nemohli výjít ven. Bránila výjít ven malým dětem. Viděla bránit ven zdravotně postiženým lidem z pejsky. Zaterasila to náměstí tak, aby lidé od prvního výbuchu nemohli opustit. Malinké děti tam prosili policisty, já se svíčkou z kostela, s růží, s křížkem, aby nechali projít aspoň ty psy, aspoň ty maličké děti, protože od prvního výbuchu, od prvního granátu bylo jasné, co se stane. Tak zde tě, milá Janičko, opět opravím. Ono to totiž bylo jasné hned od chvíle, kdy přišla zpráva, že se do Prahy chystají chuligáni a organizátoři se na tuto možnost měli předem připravit a nebo jim zakázat vstup. Ale místo toho se jich na svém Facebooku zastali, jak jsem zmínil před pár minutami, a nic dalšího neudělali. A ty lidé a ty dětičky prosili, aby mohli projít. Ty maminky prosili, aby mohli projít, ale oni to zaterasili schválně, aby tam uvěznili lidi, mohli do něch pustit slzný plyn a aby teď v tuto chvíli měl Zeman příležitost zavolat armádu, aby se nikdo nedozvěděl pravdu. Viděli jste, že mě hned na začátek nenechali vystoupit, i když mám právní dokumenty, které prokazují. Jo. Když ty to zprokazují, že mé dokumenty, že vláda všechny údaje o SARS-CoV-2 tají, že tento vir je dávno prozkoumaný v laboratoři Akademie věd, kde renomovaný vědec Dr. Evžen Bouřil již analyzoval tento vir SARS-CoV-2, zná jeho RNA, dokonce na něj vyvíjí lék. A dokonce tento vědec, doktor Evžen Bouřil, který vyvíjí lék na SARS-CoV-2, již ví, že to je běžný koronavirus. Pro 80% lidí je bezpříznakový a pro 20% lidí má lék Remdesivir. Víte to, že? Jasně, jasně. Jo, to myslíš ten rozhovor, díky kterému jsi se tak ztrapnila? To je jako pozměněná RNA, to znamená RNA jiného typu, než je vlastně ten obyčejný nechřipkový vir koronavirus, který vlastně v SZU zachvacuje při chřipkových epidemiích populaci, že jako stejně adenovir a rinovir. Tady je to jako jiný typ koronavirus kombinovaným s tím SARS, nebo to RNA vlastně, ty enzymy na to RNA odpovídají stejně jako u toho nechřipkového viru koronaviru. Mm-hmm. Tak a kdybyste to třeba vysvětloval jakoby lajkovi, nebo v těch novinách jste to velice pěkně jako popsal, ano, říkáte, že to je něco jiného, takže co to teda je to jiné? Ne, jsou to jiné viry. Tak jako je srnka a kachna, tak je chřipkový virus a koronavirus. Mm-hmm. To znamená, že když je něco srnka a to druhé kachna, tak tento koronavirus vlastně tedy způsobuje jiné než chřipkové onemocnění. To znamená, že způsobuje jakoby, protože symptomaticky to odpovídá chřipce, ale když je to... To není pravda přece. Ne? Chřipka zdaleka tolik neprobíhá bezpříznakově a chřipka velice málo kdy jde na plíce, což je primární cíl koronaviru. Tohle z toho koronaviru.
Takže vlastně jaké poznatky? U určitých lidí se ty příznaky překrývají a jsou podobné, ale to přece není stejná nemoc. Tak pod ním jsi měla tak veliký hejt, že to, co říkáš, ty vyvrátil a raději si to video ze svého Facebook smazala. Ale vložila jen úryvky, které se ti hodí. A právě na tento rozhovor jsem chtěl natočit původně reakci. Ale dal jsem přednost demonstraci. Ale neboj, ta reakce na ten rozhovor bude. A věř mi, že se máte na co těšit. Že vlastně tohle se už nikdo nedozví. Protože Zeman má teď právo povolat armádu. Je na tomto videu a pozor, přátelé, toto je jediný skutečný důkaz o tom, co se na této demonstraci od prvního okamžiku nasazení provokatérů stalo. Janičko, asi tě zklamu, ale těch videí na Facebooku je vícero a nejen to tvoje. Vy jediní od začátku jste viděli, jak jsem se snažila zmírňovat napětí, doporučit těm prvním lidem, co začali provokovat, aby odešli tou dlouhou ulicí tak, jak jim bylo nařízeno. Což znamená, že policie to uzavřela záměrně? Ano, tak s tím plně souhlasím, že policie to místo uzavřela záměrně. A znovu opakuji, že vám to také policista vysvětlil, proč tak museli učinit. Protože ta demonstrace se již stala nezákonnou a zkuste hádat, či to tak může být asi chyba? Tak už jsem to před chvílí také řekl. Protože bylo jasné, že hokejoví fanoušci, kteří jsou naštvaní, že nebudou mít zápas, toto dělají. A když se těch fanoušků hon na svém Facebooku zastával, tak jste jako tohle nevěděli? A znovu opakuj, že už před týdnem jsem věděl, že to nedopadne vůbec dobře a že fanoušci nejedou do Prahy kvůli demonstraci, ale pouze se porvat. Tak každému normálnímu člověku to bylo hned jasné a raději se demonstraci vyhnul. Tím pádem znemožnila lidem odejít a víceméně nás teděli pár okamžiků předtím, než sem Zeman povolá tanky. Teď už to můžou odnést ty malé děti, které policie záměrně nepustila ven a všechno, co se teď uvnitř děje, se děje jenom kvůli tomu, že Hamáček udělal taková opatření, aby se lidé nedostali ven a vznikl tento chaos. Protože těch pár výtržníků, co to spustili, by dokázali velice rychle paralyzovat. No, ono to pár výtržníků skutečně nebylo, ale teď asi na počtu nesejde. A za další znovu opakuji, že Hamáček sám řekl, že je nesmysl konat demonstraci, když do Prahy míří tato skupina výtržníků. A znovu opakuji, že ho neudělal nic, co by tomuhle mohlo zabránit. Takže chybu hledejte trochu někde jinde, a ne ve vládě, a nebo Hamáčka. Vy ovšem dobře víte, a všechny tam zmlátit, vy ovšem dobře víte, že se to od začátku takto nestalo. Přijíždějí další a další posily, a to prosím pěkně všechno kvůli třem provokatérům a 20 rozvášněným hokejovým fanouškům a fotbalovým, kteří se umí prát a kteří jsou zvyklí se prát. Kvůli tomu bude teď celá, naprosto celá demonstrace označena za bandu výtržníků a teroristů a provokatérů, kteří tady šíří covid. Celá tato demonstrace bude okamžitě svržena a označena za to, že to nebyli žádní lidé bojující za svobodu, ale že to byl skutečný že to byl skutečný reálný konflikt, který by nikdy nenastal, kdyby se od první chvíle toto nezačalo dít. No tak ten konflikt by převážně nikdy nenastal, kdyby se těm chuligánům zakázal vstup na demonstraci. Pojď za mnou, mně dochází baterka. Přátelé, dochází mi baterka. Chci vám říct, že toto je jediný skutečný pravdivý záznam o tom od první chvíle, kdy jsem nabádala policii, prosili maminky a děti, aby nechali procházet lidi, nevznikl tam tento chaos. Od začátku, Aleši, potvrď to, že lidi sledují jediný skutečný záznam o tom, kdy jsme vysílali od prvního okamžiku, že šlo o úmyslnou provokaci policie, je to tak, provokatérů. Je to tak, děti.
maminky s dětma a nebyli puštěný a nechali to zajít až do poslední chvíle, kdy vlastně byli zahnaný do kouta a museli prostě se stáhnout úplně ke zdi kostela, aby tyhle neschytali nějakou flašku nebo dělobuch. A policie prostě nechtěla pustit. Tohle je celý vymyslel Hamáček a je to celý jeho vina. Protože naprosto blbě zorganizoval tuto akci, nenechal lidi procházet volně všema průchodama, který vedou uličky samozřejmě, který vedou ze Staroměstského náměstí. A byl to jeho cíl, to je asi tak celý, s tomu nemám. A znovu sná nějak více pošpinit vládu a všechny kolem. Skutečně je mi z vás zle. Jak dokážete i této blbé situace vytěžit jen to, co se vám hodí do té vaší hry. Měli byste se jako nad sebou malinko zamyslet a skutečně něco pro lidi dělat a nejen pouze tahat za nos. Přátelé, chci vás upozornit. Na jednu věc. Celé je to o tom, co se dozvíte dneska o zprávách. Ale vy musíte toto video pouštět naprosto všem lidem, které znáte, že to není pravda, co bude Hamáček tvrdit a Zeman v televizi, že to byli nějaký chuligáni, který tady šíří covid. Bylo tady 95% mírumilovných rodin, maminek a lidí, co bojovali za svobodu. Od první chvíle tohoto videa vidíte v nesestříhaném záznamu, co všechno se začalo dít, kdy víceméně nedovolili lidem odcházet ven, když tam první fanoušek odpálil petardu, když jsem policii upozornila na to, že lidé se začínají bát a tě pouští ven, nepustili je ven jenom proto, aby mohli přivolávat další a další posily. Teď je už evidentně jasné, že Zeman dneska ohlásí s Hamáčkem, že veškerý bojovníci za svobodu jsou víceméně výtržníci, lháři a lidé provokatéři a konfidenti. Tím odradí 99% slušných lidí, co by ještě chtěli na jakoukoliv demonstraci jít a donutí vás v podstatě k jediné věci, a to k tomu, aby už jste se báli postavit se na jakýkoliv odpor, abyste si přijali stané právo, které tady od pondělí nastane. Ne, protože toto měl Hamáček ve své režii a vy teď máte v ruce jediný skutečný důkaz o tom, co se na této demonstraci stalo. Všechno ostatní jsou lži. Hlavně to zapomeňte sdílet, než to smažou. Janičko, by se tak trochu léčit. Ta tvoje schizofrenie je čím dál tím horší. Jak říkám, normální člověk by v takové situaci vypnul mobil a šel by někam do bezpečí, kde by ho znovu zapnul a řekl, jak to celé probíhalo. Ale ty jsi musela s těma natočit všechno. A v některých případech šlo velmi dobře poznat, že to pouze hraješ. Ale věř mi, že na tebe také jednou dojde. A až ty tvoje ovečky zjistí, že si s těma pouze hraješ, tak nedopadneš vůbec dobře. Tady vlastenec Jirka Černohorský, Honza ahoj. Koral. Cílená provokace Hamáčka od začátku připravená. Bez debaty, protože oni kdyby tady nebyli, tak ta demonstrace je naprosto v pořádku, je v pohodě, nikdo neprovokoval, organizátoři to zvládali, lidi vyzvali, ano, byly tady drobné potyčky v tom směru, jakoby slovní, že ty roušky si nenasadí ty lidé, ale jinak poslouchali, byli úplně v klidu, nikomu nic nikdo tady nedělal, kromě jednoho incidentu jsem nic neviděl a najednou prostě policisté, a už to začalo? Zaterasili ty východy. Přesně tak, jeden, druhý, třetí, teď já bych rád někam odešel, tady není kam. Oni vás zase pustí, oni vás posílají zpátky. Prostě, kdyby tady nebyli policisté, tak ta demonstrace skončí ve 4 hodiny, úplně bez problému a lidé normálně se rozejdou domů. Jo, rozjedou se domů, nebylo by proti komu. Milý pane Černohorský, vy si asi nedíváte v televizi na fotbal. Co? Jinak byste viděl, že pokud někam přijdou fanoušci nějakého fotbalového týmu, hlavně Baníku Ostrava, tak tam jsou vždy nachystaní policisti. A tak nevidím důvod, proč by tomu mělo být jako jinak i v tomhle případě. Ty policisté tam byli jen pro případ, který bohužel nastal a tak se muselo hold zasáhnout. Ale znovu opakuji, že se o jejich příjezdu vědělo dost dopředu a měli jste předpokládat, jak to může dopadnout. A také, že to tak dopadlo. A vidíte, jak jdou v klidu? Vidíte, jak jdou v klidu? Jak to věděli, co se strhne, co bude? Byli tam sami slušní lidé na ty demonstraci? Byla to provokace? Řekněte nám to, byla? Byla. Byla to cílená provokace. Jako z jaké strany? No, ze strany policie. Ne, to se poslat provokatéry, aby začali vybuchovat a ty fanoušci samozřejmě se přidali. Tam byli neuměli vybuchovat.
Toto nebyla první podobná akce, na které tyto chuligáni byli. A tak třeba proto velmi dobře věděli, že policisté zasáhnou. Většina z nich má s tímhle zkušenosti. A také rozhodně si myslím, že velmi dobře vědí, jak splynout s davem, aby policistům utekli. Proto se jako pořád divím, že jim nebyl zakázán vstup na tuto demonstraci. Jo, já vlastně zapomněl, že spolku Hon stačili pouze sliby, že chtějí ostatním dokázat, že nejsou pouze rváči. Jak to bylo naivní si myslet. Takže přátelé, já teď oznámím následující věc. Prosím, abyste to, co teď řeknu, sdíleli do všech skupin, všem lidem, prosím vašim i Žatecko okolí, Horní Podčernice, všechny města do České Budějovice. Svůj jediný záznam, který je důkazem toho, že šlo o policejní provokaci, protože jeden provokatér, který ho umírňovali občané i policie, zacpali ulici, lidem nedovolili odejít, kteří při prvním dělobuchu se chtěli a po ukončení demonstrace svobodně rozejít, stačilo by zakročit 3-4 policisty proti těm 4-10 hokejovým fanouškům. A toto je jediný důkaz, že šlo o připravenou režii a provokaci ze strany pana Hamáčka. A já to nesu na státní zastupitelství v Praze a podávám na velitele tohoto zásahu na základě tohoto záznamu trestní oznámení na Hamáčka a na policii České republiky za to, že cíleně vyprovokovala a uzavřela celé náměstí. Já jsem jediná, kdo proto má důkaz. Zrovna odcházím. Tak další trestní oznámení. Hele, Janičko, ty máš asi dost bohatého milence, co? Že si můžeš dovolit žalovat snad půl republiky. Už si podala tolik trestních oznámení, ale do dnešního dne jsi neřekla, jak v nich pokračuješ, anebo jak to s nimi vlastně vypadá. A za druhé, pokud vím, tak organizátor byl občanský spolek Hon, který převážně tyto lidi neměl na demonstraci pustit. Takže pokud chceš na někoho podat trestní oznámení, tak by to měl být právě tento spolek, a ne Hamáček, anebo policie. Oni se pouze snažili zabránit bitkám a tomu bordelu, který po demonstraci nastal. Policisté by zakročili stejně, i kdyby se nejednalo o demonstraci, ale o fotbalové utkání. A jak jsem řekl na úvod, tak demonstrace měla trvat do 16. hodiny, s možností prodloužení o 1 hodinu, ale skončila už po nějaké hodince. Někteří tvrdí, že to byl záměr k vyprovokování bitky a k potičce s policií. Skutečně, osobně by ta bitka byla, i pokud by nebyla demonstrace ukončena dříve. Stejně by k tomu došlo. Ovšem, nechci nějak extra hodnotit anebo komentovat průběh celé demonstrace, ale podle záběru z kamer probíhala poklidně. Tedy pokud nepočítám porušení vládních nařízení, které snad ani nešli dodržet, tedy pokud počítám ty rozestupy. Organizátor ale rozhodně měl nějakým způsobem zajistit, aby na Staroměstské náměstí nepřišlo více jak 500 lidí. Třeba je tam nepustit. Dále, jak jsem už nastínil, tak díky té mase nešli dodržet rozestupy mezi jednotlivými skupinami. A třetí podmínka byla ta, že musí mít na sobě všechny roušky, což také neměli. Takže na místě bylo skutečně vhodné díky porušení snad všech nařízení tuto demonstraci uzavřít a organizátor poslechnul asi až po jedné hodině, kdy zhromáždění skutečně ukončil. Na internetu se samozřejmě objevilo mnoho krátkých videí, jak vyprovokovali celou situaci policisté v civilu. Tak za zmínku můžu k něj jmenovat video, jak jeden policista v civilu nastoupil do policejního auta a odjel. No to je policajt, tyhle. Ty mě posled. Policajt, tyhle. Policajt tady dělá bordel a teď vyjíždí autem. Jenom jak nasedal. Ty vole, ten to tam celý vedl skoro. Ty vole, mi hlava nebere, ty vole. Policajt, vole, provokoval, teď odjel policejním autem, ty vole. Thank you.
Zavíráme Staromák, Staromák se zavírá. Pánové, pokud tady něco tam zůstat, tak na vody. Zavíráme to, zavíráme tento prostor. Ovšem, autor videa sice říkal, že je to ten člověk, co před chvíli dělal ten největší bordel a potom si nastoupil do policejního auta a odjel. No, jak šlo z videa vidět, tak ta potěčka byla od nich dost daleko. Takže jak by mohl toho policistu z tolika lidí poznat, potom by ten policista musel z toho místa k tomu autu hodně rychle běžet, aby tam byl tak rychle. Tak jak mi sakra vysvětlíte, že nebyl vůbec zadýchaný? No totiž dle mých informací, totiž na podobných akcích bývá zvykem, že jsou policisté v civilu. Tak další krátké video stojí také za zmínku. Jak jsme zde mohli vidět, tak jedna policistka, která právě telefonuje, do jednoho chlápka chypala a těsně předtím se s ním o něčem dohadovala. Ovšem, mně zde osobně chybí to, co celé této situaci předcházelo. A zároveň to video má pouze 11 vteřin. A je dost velká náhoda, že by autor zapnul kameru zrovna jen na tuto situaci. Takže mi něco říká, že se jedná pouze o ústřížek, který se jim náramně hodí a zbytek se jednoduše vystřihnul. Tak střih dělá svoje. A nikdo neví, co všechno z toho videa mohl autor pro své potřeby vystřihnout. Proto ani toto video moc za důkazný materiál, že za provokaci mužů policisté moc neberu. Proto se nechci zastávat ani jedné ze stran a ani bych to neudělal. Také nějak moc nechci tvrdit, že všichni hooligans do Prahy skutečně přijeli za účelem se pouze poprat s policií. Ale většina si myslím, že ano. I když to na svých stránkách popřeli, že to jejich cíl nebyl. Těch materiálů z demonstrace je skutečně mnoho. Ale jak víme, tak každé video se dá pro své potřeby upravit anebo sestříhat natolik, aby vypovídalo to, co potřebují. Proto moc těmto krátkým videím nevěřte. A co se dělo po demonstraci? Tak téměř nic závratného. Pouze, že všichni vinu házeli jeden na druhého. Tak spolek Hon chce hodit vinu na Hamáčka. A přitom to právě oni byli na svém Facebooku, kteří se zastávali hooligans. A přitom každý normální člověk musel tušit, že ty borci do Prahy v skutku nejedou jen kvůli demonstraci, ale porvat se s policií. A co Jana Peterková? Tak samozřejmě to je škoda mluvit. Tak Janička na svém Facebooku tvrdila, že policisté zaterasili všechny východy a drželi je tam násilím. Že prý nikdo nikomu neřekl, kudy tedy můžou odejít. No, milá Janičko, když si pustíme opět kousek z toho tvého živého přenosu, tak možná uslyšíme tak trochu něco jiného, než v tomhle příspěvku tvrdíš. Tak, dámy a pánové, ještě jednou musím děkovat tisíckrát, ale musím pořád. Možná se vám to tady asi líbit nebude, ale já dneska poděkuju i policii za to, že nás sem nechala dojít. Byli na nás hodní a nedopadlo to jako na Slovensku. Dámy a pánové, já mám u policie spoustu známých i kamarádů a můžu vám říct, že všichni ty kluci mají stejný názor jako my a nejradši by tady stáli s náma. Moc vám děkujeme za to, že jste přišli, sledujte nás, dejte podporu České republice, šiřte dál náš názor, který má hlavu a patu a zkuste demokraticky skutečně rozmlouvat a přesvědčit druhýho o tom, co dává smysl. Moc vám děkujeme, že jste dneska přišli a chci vás poprosit, aby jsme
zanechali tu pozitivní stopu, aby jsme nesklouzli k nějakému násilí nebo nadávání a podobně. Pojďme se opravdu pokojně, slušně rozejít do ulic. Kvůli organizaci bychom měli využít tyto ulice. Celetná, Železná, Melantrichová, Karlova a Dlouhá. Takže prosím, tímto směrem, tamtím směrem za mnou se nerozcházet. A moc vám děkuji, že jste byli klidní. Mějte se krásně. Za organizátora a spolavatele této akce já vám děkuju, že jste přišli. Děkuju policii České republiky, která je tu s náma a která bude dohlížet na váš bezpečný odchod. Ukončuji tuto demonstraci. Tato demonstrace, toto shromáždění je bez průvodu. Děkuji, mějte se, nashledanou. A dokonce tvrdila, že nepustili matku s dítětem. No, jak jsem v průběhu videa řekl, tak ano, dokud to Jana Peterková a spol točili, tak tu maminku skutečně nechtěl pustit. Pravděpodobně měl nějaké příkazy a jak jsem řekl, tak před kamerou nechtěl mít problémy. Ale co myslíte, že policisté udělali, jakmile začala Jana Peterková a spol točit něco jiného? No. Něco, co v tomhle příspěvku zcela Jana popírá a tvrdí, že se tak nestalo. Puste děti! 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 Lidi! Puste děti! Takže další důkaz, že Jana Peterková lže. Ten policista tu maminku s dětětem skutečně pustil. Ale mimo kameru. Ano, Janičko, občas stačí vyplot kameru a zkusit se domluvit mimo záznam. Ale to bys jako bývalá reportérka měla vidět ty sama. Kdyby si to udělala hned, tak by ji možná pustil o něco dříve. Jen přece ten policista je také člověk a pravděpodobně má děti, tak by se s ním určitě dalo domluvit. Ale ne před kamerou. Ale vím, že senzace je senzace. Jak jsme mohli slyšet, tak hned v tom živém vstupu Jana Peterková chtěla podávat trestní oznámení na Hamáčka. Ale večer po návratu z demonstrace veškerou vinu hodila na Ivana Sochora a spolek Hon a zároveň se zastala chuligánů. Proč se to stalo na té demonstraci? Protože hnutí občanské neposlušnosti vede Ivan Sochor, což je konfident. Byl s policajty připravený, s policisty na to z Hamáčkovo divadlo předvést tady zastrašování lidí, zastrašit veškeré další aktivity občanské, zastavit a utnout všechny boje za svobodu. Zdiskreditovat celou vlasteneckou scénu, takže já vás prosím na aktivity Honu a Ivana Sochora, vždycky se podívejte, kdo je pořadatel, pokud tam bude napsaný Ivan Sochor a hnutí občanské neposlušnosti, už tam nikdy nechoďte, protože on nebyl domluvený s těmi kluby. Já nebudu obviňovat žádné fanoušky z žádných klubů, naopak můj syn také hraje v klubu a vím, jak velice dobře umí tyto fanoušci fandit disciplinovaně. To znamená, že pokud byste vedli jednání s těmi kluby řádně, oni jsou organizovaní, mají svůj fanpage, mají svého lídra, mají lidi, co je zastupují, spolupracují s vedením klubu, oni umí vlastně demonstrovat velice v klidu, nikdo z nich, nikoho z nich nebudu obviňovat, ti lidé, co se tam do toho pustili, to byli provokatéři policie. Záměrně nasazení, aby zdiskreditovali vlastenecké hnutí a Ivan Sochor o tom věděl, protože jinak by v životě nevystavil civilisty a maminky malých dětí takovéto situaci. Tak ono také není divu, že chtěla takhle Ivana Sochora pošpinit, protože jí nedovolil vystoupit na pódium. Já osobně ze žádných živých vstupů jsem neviděl, že by organizátoři udělali nějakou chybu při organizaci této demonstrace. Tedy, pokud nepočítám to, že se nepokusili zabránit příjezdu hooligans a dodržování vládních nařízení. To jsou asi tak jediné chyby, které udělali a nemuselo by to takhle dopadnout. A když jsme už u těch slovních útoků, tak to samé udělala i u Daniela Landy, kterou napřed chválila až do nebes a když ji poslal slušně řečeno do prdele, tak na něj najednou začala útočit.
Takže my si musíme jednou provždy začít ptát, kdo za panem Landou stojí, kdo na té schůzce byl. A i kdyby se chtěli sejít za zády pana Babiše, tak by přece nelezli na Vyšehrad. Já jsem tam byla párkrát, arogantního člověka než Landa neznám, vyhodil Moraváky, co jeli prostě 700 km bojovat za vlast, vyhodil, že tam u toho nesmí být, jo, nesmí s ním sedět, prostě choval se arogantně, namyšleně, to je jedno, já jsem byla jeho velká faninka, ale jeho aktivity jsou čím dál tím podezřelejší. Naposled vyzývám Daniela Landu vyzývám tě, aby si na státní svátek společně s ostatními vlastenci vyšel do ulic bojovat za českou vlast, za tento národ. Pokud nevyjdeš na státní svátek do ulic, tak jednou provždy tě vyzveme my vlastenci, aby si opustil vlasteneckou scénu a na rovinu řekl prohlášení, o co tady jde. Lidi už byli podvedeni, nula chvilek pro demokracii, ohromný projekt, který se tvářil, že je demokratický, ve skutečnosti stopli demonstrace. Proč? Protože lidi podvedli, šlo tam úplně něco o jiného a nechtějí být podvedeni dalším pseudovlastencem. Takže pane Lando, naposledy tě vyzývám jako tvá velká faninka, obdivovatelka tvé hudby a tvých muzikálů, které miluji, aby si vyšel s lidmi do ulic, a pokud na státní svátek nevyjdeš do ulic lidem, kterým si sliboval, že budeš hosita a hrnaně a zpívejte se mnou, kdo jsou boží bojovníci a budeme bojovat za národ, tak tě vyzveme, abys odstoupil a na rovinu si řekl, o co tady jde, s kým jsi spojený, proč se stále objevuje pan Janeček i na Blanickém manifestu, ti to lidi píšou, že tě s ním někde vidí, kdo byl na té schůzce. Ale co od takového člověka očekávat? To je asi tak poslední věc, kterou jsem chtěl říci. Ano, na demonstraci se nebýt a asi jsem ten poslední, kdo by o ní měl mluvit. Ale znovu opakuj, že nejsem sebevrah a počítal jsem už týden před ní, jak to v Praze dopadne. A tak jsem ani neměl chuť nikam jezdit. A ještě na závěr bych chtěl rozhodně poděkovat všem osobám v první linii, které skutečně pomáhají, a tím nemyslím tedy tyhle kašpary, ale právě myslím všechny zdravotníky, lékaře a nebo zdravotní sestry, kteří musí dennodenně bojovat s tímhle nebezpečným virusem. Tak těmto lidem skutečně patří díky, a ne těmto blbům, kteří jdou na různé demonstrace. Už teď v některých nemocnicích začíná být dost velký problém s místem a nebo s personálem. A i přesto se dále snaží naše zdravotnictví udržet nějak na nohách, aby se kompletně zhroutilo. Tak bez jejich obětavosti bychom na to mohli být o poznání hůře, než jsme teď. Skutečně se všichni spojíme a zkusme nějakým způsobem zabránit razantnímu šíření víru. Ale demonstrace nám nějak nepomůžou, ale spíše celou situaci zhorší. Tak si zkuste třeba vzpomenout na tu první vlnu, jak jsme všichni nějakým způsobem pomáhali, a je jedno, zda chodili nakupovat starým lidem, a nebo šili pouze roušky. Tak teď záleží pouze na nás, jak tato celá situace dopadne. Zda zastavíme virus, anebo budeme i nadále šířit. A znovu opakuji, že může být ještě hůře, než je tomu dnes. Zkusme se tedy znovu spojit a zabojovat, ale ne na demonstracích, které podle mě stejně nemají žádnou cenu. Tak ty skutečně šíření viru nezastaví. To nejmenší, co můžeme udělat, tak je dodržovat všechno, abychom přišli co nejméně do styku s dalšími osobami. A myslím si, že to nějakou chvíli bez přátel jsme schopni vydržet. Tak to by bylo na závěr všechno. A rozhodně mi do komentářů napište, jaký názor na celou demonstraci máte právě vy. Zda jste se jí také zúčastnili, anebo dost si myslíte, že za to, jak to na Staroměstském náměstí dopadlo, skutečně může. A pokud jste se dodívali až sem, tak heslo pro dnešní video je demonstrace. Pokud se vám dnešní video líbilo, tak budu rád za váš like a komentář. A pokud jste na tomhle kanále zcela nový, tak zanechej i odběr i s tím blbým zvonečkem, aby vám neuteklo žádné nové videjko. Tak se tedy mějte a budu se brzy těšit u dalšího videa. A hlavně se nezapomeňte množit a mějte se rádi.